Tak o čem pak to tady dneska budeme mít? O čem bude náš další odložený příběh? A já už to vidím. Věřím, že tenhle příběh vás bude hodně bavit, že vám přijde fakt zajímavý, protože napsat ho by bylo fakt super a možná se k tomu někdy dostanu, ale i tak vám o tom příběhu už teď povyprávím. Je to příběh, který bude obrovským způsobem komplikovaný a na to je potřeba připravit se rovnou hned teď. V tom příběhu teď jde o to, že začínáme pohledem na diplomata, na život diplomata, který je v nějakém velmi komplikovaném a velkém fantasy světě. Představme si postavu něco mezi Arlanem a Intuitem, ale bez jejich speciálních schopností. Možná si řekněme, že bude mít chytrost Ariho a takovou, řekněme, víc přívětivost po Intuitovi, po Adrianovi, protože Adrian mi obecně přijde takový mnohem přátelštější a kamaráčtější. Pro ty z vás, kdo neznáte moje postavy z těchto knih, tak je potřeba si je poslechnout, ale pro další sledování tohoto videa nejsou zdaleka tak klíčové, bylo to jenom takové malé přirovnání. A o co v tomto světě půjde? Je to šlechtic, je to diplomat a ten člověk, ta naše hlavní postava, tak je na nějaké velké párty, tak řekněme párty spíš nějakém gala večeru kde to jako diplomaticky funguje a pracuje a najednou přijde zpráva, že jejich zemi napadla obrovsky silná útočná síla, úplně nečekaně nějaký bývalý spojenec, možná současný spojenec, nečekaně a prostě úplně drtí tu zemi, prostě vesnici za vesnicí, město za městem a nikdo nemá vlastně vůbec šanci dát dohromady nějakou obranu, nějak se jim bránit, protože to nikdo nečekal, takže přichází absolutní pohroma a absolutní zkáza. A v podstatě do jednoho až dvou dní skutečně do toho jejich města se přivalí tady ta obrovská síla těch desítek tisíc válečníků, kteří to město, ve kterém se ten začátek příběhu odehrává, úplně přejdou a zničí. A náš diplomat, protože věří tomu, že je dobrý diplomat, tak se na to jako připraví spíš diplomaticky a bude chtít vyjednávat. Jenomže ti nepřátelé o žádné vyjednávání vůbec nemají zájem. Takže náš diplomat, který je zvyklý na popíjení šampaňského a komunikaci na vysoké úrovni, tak se najednou musí nějakým způsobem bránit. A utéct z toho města. Což jako diplomat, politik a šlechtic ví, jak má udělat, má na to nějaké tajné chodbičky a z toho města se dostane. Sice ne v úplně super stavu, takže bude mít na sobě sice krásný kabát a e, úzký meč schovaný ve své hůlce, ale vlastně nic jiného a musí se vydat na útěk. A o čem vlastně celý ten náš příběh je? Ten příběh by byl strašlivě dlouhý. Já si představuji, že by mohl mít tak 2000, možná 3000 stran, kdyby my jsme sledovali vlastně příběh toho diplomata, který jde cestou nenásilnou, ideálně bojovnou k tomu, aby ty útočníky vytlačil z té své země, aby je vytlačil z toho, z toho prostředí, vlastně, ve kterém on funguje a chce navrátit to prostředí zpátky. Takže musí hodně moc cestovat, hodně moc putovat, strašně moc komunikovat. Bylo by to hodně o dialozích, o komunikaci a zjišťování a navazování vztahu mezi různými jednotlivými místy, která se třeba dokázala buď nějak ubránit, nebo si zachovala nějakou suverenitu, nebo už jsou třeba za hranicemi té země a je to nějaký jiný spojenec. A tady ten náš hlavní hrdina na ten náš diplomat, chodí po těch světech a komunikuje, hledá ty cesty, jak motivovat druhé k tomu, aby pomohli zase zachránit tu zemi a aby pomohli ukázat nějakou sílu, která bez boje, bez nutnosti nikoho zabíjet, by dokázala ty nepřátelé vytlačit z tého země. Hledá způsob, jak jim vysvětlit, proč se jim v tého zemi líbit nebude, co tam nefunguje a aby, aby vlastně jako jako představu o tom, že tam nechtějí být, že to vlastně není zas tak strašně zajímavé, že tenhle svět není pro ně. A zároveň jsem tušil, když jsem to vymýšlel, že by na pozadí celého toho příběhu byla nějaká tajemná postava lovce. Byl by tam postava lovce, o které by ten náš diplomat občas slýchal, že někde byl lovec a, a, a něco se stalo. Jakorát to nebude ten lovec zvířat, ale bude to lovec lidí. A bude e, specializovaný na vysoce postavené, důležité lidi. A nejdřív to bude vypadat, že jakoby pomáhá jeho účelu, sice tou násilnou cestou, ale pomáhá jeho účelu, protože e, ničí generály a velitele toho nepřítele, ale potom se ukazuje, že vlastně ničí i vysoko postavené lidi na té straně, ze kterou on diplomaticky komunikuje. A strašně zajímavé na té postavě lovce by bylo to, že by se nikdy s diplomatem nepotkal. Diplomat by nikdy nepochopili, přestože o tom bude hodně přemýšlet, proč to ten lovec dělá jaký má cíl, jaký má účel a, a jaký má vlastně, jaká jeho vize, kam tím vším vlastně směřuje. Bude to jedno z takových neobjasněných tajemství, i přestože to bude mít 2,5 dva, dva tisíce stran, a spoustu krát se kolem sebe myhnou v tom příběhu, že ten náš diplomat bude cítit, že ten lovec byl někde blízko, že se kolem něho myhnul. Možná se dokonce i ten diplomat náš sám bude několikrát cítit v ohrožení života, ale nebude vědět, proč nakonec ho ten lovec nezabil, proč ho jakoby neulovil. Proč? Proč? A to bude taková otázka, která je nezodpovězená celou tu knížku. Tím bych vám tak jako čtenářům chtěl zamotat hlavu a furt vás vést k té myšlence. Kdo to sakra byl? Co měl za lubem? Jaký byl jeho záměr a smysl? A až potom, postupem v té knize se nám bude ukazovat, že ty lidi, které odstranil z cesty, tak to mělo všechno hluboký důvod, protože by buď to třeba diplomatovi nepomohli, i přesto, že by měli být na jeho straně, nebo naopak by to byl někdo, kdo by ho opravdu okamžitě zlikvidoval bez komunikace, bez, bez jakékoliv zájmu o na té straně toho nepřítele. Takže vlastně se ukáže na konci, že ten lovec mu vlastně pomáhal, ale takovým způsobem, že my vlastně nevíme, jestli to bylo v principu dobře, jestli to bylo náhoda, jestli to byl záměr, proč zrovna ten lovec dělal to, co dělal, jak mohl znát všechny ty úmysly a myšlenky, které ten náš diplomat v hlavě měl. Takže to bude taková záhadná postava. Do toho náš diplomat se samozřejmě bude muset obrovsky rozvíjet a posouvat neustále kupředu a objevovat své schopnosti a lépe komunikovat, být více diplomatický, spojovat nespojitelné věci tak, aby každý vždycky v rámci té dohody dostal to, co by dostat chtěl a potřeboval, aby mu poskytl tu pomoc s vytlačením těch nepřátel z jeho země. A celý ten příběh by opravdu končil tím, že se diplomatickou cestou bez boje podařilo ty nepřátelé vytlačit z toho území. Sami pochopili, že tam být nechtějí, že se jim tam opravdu nelíbí, že opravdu nezískali tu hodnotu, kterou očekávali. A ti lidé se můžou z těch okolních zemí, kam utekli, pomalu vracet do svých domovů a znovu začít budovat svůj život v té své rodné zemi, kde mají kořeny, kde, kde Žili jejich předkové, kde to znají tu krajinu, kde s ní umí hospodařit. A ten náš diplomace zpátky vrací na ten svůj zámek a celé to vlastně bude končit tím, že dělá nějaký velký gala večer, kde zase pozval všechny ty, kdo se dokázali vrátit, což bude třeba většina a, a můžou vlastně dál fungovat. A nikdo vlastně neví, že to byla jeho práce. Protože to vlastně bude vypadat, že se o to postarala velká skupina lidí, jakože různí ti další panovníci z těch vedlejších zemí a, a že ten nepřítel sám se rozhodl, že odejde a nikdo to vlastně nebude tušit a vlastně jakoby v principu tou jeho jedinou motivací, kterou my odhalíme v rámci toho, že to čteme a vnímáme a slyšíme ten příběh, tak je to, že on prostě jenom chtěl mít to svoje panství, ten svůj klid a tu svoji diplomaci na té lokální úrovni a žít si ten svůj život, který měl rád. A Zároveň si ale uvědomuje, že musel udělat obrovský kus práce, že se musel obrovsky posunout a začne být mnohem větší ambice, že by dokázal té zemi vlastně pomoct, protože už ví jak na to, že by dokázal těm jednotlivým regionům, které všechny musel procestovat, dokázal pomoct a najít pro ně nějaké řešení. A celý ten příběh po těch třech tisících stranách bude končit tím, že se rozhodne, že se bude ucházet o to, aby celou tu zemi mohl vést, aby ji mohl vést správně a dobře, protože ví a už zná všechny ty lidi, zná všechny tu krajinu, zná všechny ty okolnosti k tomu, aby to mohl udělat správně. A vlastně celý ten příběh je taková alegorie, snad používám správně to slovo, v tuto chvíli mě napadlo, že bych ho rád použila, líbí se mi, a je takové vlastně přirovnání k tomu, co my vlastně prožíváme celosvětové politice, řekněme, protože většina těch našich tady panovníků, těch politiků, kteří se o nás mají starat, tak vlastně o nás ví strašně málo. Oni sedí někde v Praze, v Londýně, v New Yorku, v Šanghaji a nevím kde všude, v těch hlavních městech a rozhodují o ničem nadálku. A ten náš diplomaci vlastně uvědomuje, že nejdřív musí projít celou tu zemi, musí poznat ty lidi, musí poznat jejich potíže, problémy, přání, poznat jejich krajinu, jejich zvyklosti, aby dokázal vlastně jim přinášet nějakou hodnotu a reálním opravdu pomoc v tom, v čem opravdu pomoc potřebují, ne v tom, v čem si myslí, že by bylo potřeba jim pomoct. Takže vlastně jde nechtěně kvůli té invazi těch nepřátel úplně obrácenou cestou a musí se na to podívat zblízka v podstatě na každého člověka zvlášť, na každou situaci, krajinu, potíže, problémy, které se tam řeší zvlášť a potom je umět řešit z velkého nadhledu a dokázat spojovat nespojitelné a navzájem ukazovat, jak si můžou ty jednotlivé kraje pomoct, jak můžou mít to, co všichni potřebují, aby byli šťastní. V podstatě mi z toho vyplývá, že název celé té knížky by skutečně mohl být diplomat. Je to vlastně fajn název, protože on za celou dobu nepovede žádný konflikt konflikt, nebude s nikým bojovat, nikoho nebudu muset vraždit a zabíjet, jenom prostě bude procházet tím příběhem, s tím nastavením, půjdu až kam se dá dojít s tímhle přístupem, že budu komunikovat, budu mluvit a budu hledat řešení pro ty konkrétní lidi, ať je to přítel nebo je to nepřítel. A mu se to vlastně podaří spojit tyhle věci dohromady. No a mě samozřejmě zajímá, jak by se vám takováhle knižka líbila, jestli byste si ji poslechli, přečetli, nebo ji chtěli vidět třeba jako celovečerní film na 12 pokračování. Možná vás viděl ten počet 3000 stran. Já tam skutečně vidím tu důležitost těch dialogů a toho vyjednávání a přemýšlení o tom vyjednávání, které bych chtěl tady v té hloubce toho příběhu ukázat, protože je to opravdu velký svět, velmi komplikovaný svět, plný lidí s různými názory, potřebami. Je to v podstatě jako kdybychom chtěli popsat, Historii třeba celé Evropy. Tak to na 300 stránkách prostě neuděláte nějaké období 10 let historie někde v roce nevím. 1769. Tak se vám to prostě nepodaří, protože my musíme brát v potaz všechny konkrétní země, konkrétní panovníky, jejich konkrétní potřeby, plány a vize. A kdybychom tohle všechno chtěli spojit jednou postavou, která je všechny musí obejít, obkomunikovat, řešit s nimi diplomaticky ten vztah, posouvat to a snažit se dosáhnout svého, tak je vám prostě jasné, že 300 stránek nebude stačit, že by to bylo hrozně plitké a vůbec bychom se nedostali do hloubky toho příběhu. My se do hloubky dostaneme až prostě po těch 2 třech tisících stránách, abychom opravdu obsáhli všechno, že by to bylo fakt velké dlouhé drama. Tak jo, lajkujte tohle video, odebírejte můj kanál a já se na vás těším zase u některého z dalších videí o odložených příbězích. Zatím se mějte skvěle a brzo zase čau.